Martina? Já si možná skočím pro to. Pro co? No co no, a máš... tak ale vem mi třeba nějaké tričko navíc, ať to není jenom ručník, ať to nikdo nevezme. Je to třeba časopis můj nebo něco? Tak pojďme ještě udělat si nějaké foto. Jak tam svítí to slunce, víš? Hustý, hustý. 7 hodin, necelých. A my tady jdeme, vlajka ještě dneska není ani nahoře. A my jdeme vpřed slunci, východu slunce. Chlapi tady zarabujou. Yeah.